Dobrý den. V dnešním díle zjistíme, jaký je Putin pokrový hráč, jak si zlomit ruku a jak vypadá totální válka. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Máme tady další den a tedy další přehled krátkých zpráv na začátek a pak ty dlouhé. Bába pod kořenem ze slavné televizní reportáže kandiduje v Praze do zastupitelstva. České politice bizáru celkem hodně, ale tohle je krásný samo o sobě. Zdena Novotná alias Bába pod kořenem kandiduje za ODSku a my už pro ní máme i slogan. Česko volá o pomoc! Možná je ale Bába pod kořenem jediným člověkem, který problémy občanů opravdu chápe. Energetická krize pro Čechy znamená boj o holý život a jediné, čím se v zimě zahřejí, bude zjevně teplá moč. Král Karel III. Plánuje levnější korunovaci, mohla by se konat v létě. Nový britský král říká, že chápe ekonomickou situaci země a i kvůli tomu chce svoji korunovaci udělat lidovější. Dá se tak čekat, že hlavním sponzorem bude Burger King a celá korunovace se bude odehrávat v nějakém dětském koutku. Podle krále by taky obřad měl odrážet různé společenské skupiny a vyznání. A je fajn, že pro jednou britskou hymnu zaspívají Village People. Celkově jde Karlu III. Hlavně o to, aby byla korunovace levnější než ta jeho matky v roce 1953. A to se asi povede, protože teď už nebude součástí obřadu přehlídka otroků z britských kolonií. Ruská loď vynesla k mezinárodní vesmírné stanici i jednoho Američana. Je hezké, že alespoň ve vesmíru ještě spolupracuje Rusko se Západem. Navíc pro ruské občany je to jediná možnost, jak se podívat někam jinam než do Kazachstánu. Ale jak se dalo čekat, podle Ruska i při téhle akci zemřelo 10 tamních podnikatelů. 6 dostalo infarkt při sledování startu a další 4 vypadly z okna rakety. Pokud pravidelně sledujete zprávy z fronty, tak je vám jasné, že toho Rusko v poslední době už nemělo moc co nabídnout. V podstatě nikde jeho vojáci nepostupovali a dokonce začala celkem masivní ukrajinská protiofenzíva. Na obnovu Velké ruské říše to už prostě fakt nějakou dobu nevypadá. Někdo si dokonce mohl myslet, že by se na to mohli vykašlat a vrátit se k původnímu způsobu života, čili ovlivňování amerických voleb skrze trolí farmy. Vladimír Putin ale pozici největšího světového zmrda nechce pustit jen tak. Vladimír Putin vyhlásil v Rusku částečnou mobilizaci. Začala platit hned. Pohrozil taky Ukrajině a Západu jadernými zbraněmi. A dál tvrdí, že invaze na území sousedního státu probíhá podle plánu. Státní televize zveřejnila Putinův několikaminutový projev, původně ohlašovaný na úterní večer až dneska ráno. Vládnoucí západní politici vesměs televizní vystoupení hodnotí jako přiznání neúspěchu a mobilizaci odsuzují, co by zbytečnou eskalaci konfliktu. При угрозе территориальной целостности нашей страны для защиты России и нашего народа мы безусловно используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф. No, to, že neblafuješ, asi už víme. Na druhou stranu Putin se zatím ukázal jako ten nejhorší pokrový hráč všech dob. Touhle invazí totiž v podstatě vsadil all in na pár dvojek. Putin samozřejmě dál tvrdí, že všechno jde podle plánu, ale v tom projevu ze svého kanclu vypadá zhruba stejně vyrovnaně jako v tom posledním. Tahle mobilizace by měla být jenom částečná a měla by se týkat jenom těch Rusů, kteří jsou v armádních zálohách, což je asi 300 tisíc lidí. Ale je to jenom odhad, protože část mobilizačního dekretu, která mluví o reálném počtu odvedených Rusů, tedy poslední bod, je zatím tajná. To, kolik lidí by vláda chtěl vidět v uniformě, je tak možná o dost víc. Vyhlášená částečná mobilizace se má podle Šojgu týkat pouze těch lidí, kteří už v armádě sloužili, mají žádanou specializaci, případně bojové zkušenosti. Ministr obrany pak ale prohlásil, že tyto podmínky splňuje 25 milionů Rusů. Hezké číslo na papíře, které podle mě nemá žádnou oporu v realitě. Kdybychom se bavili o, řekněme, 1,5 milionu, 2,5 milionech lidí,
dejme tomu, ale tam bychom prostě počítali lidi, kteří tu vojenskou službu absolvovali třeba před 15, před 20 lety. Šojgu by byl nejradši, kdyby mohl na frontu poslat zhruba populaci Austrálie. Ale tolik lidí se tam reálně podařilo zmobilizovat jenom tehdy, když otevřeli první mekáč. Zároveň s tím ruský ministr obrany oznámil, že zatím na Ukrajině zemřelo jenom 5937 ruských vojáků. Což je tak 10x méně než pravděpodobná realita. Takže se potvrdila teorie, že každý ruský voják je člověk jenom z desetiny. Navíc to číslo je fakt podezřele přesný, když uvážíme, jak je fronta velká a tak dále. Takže to vypadá, že se opravdu někdo vycucal z paty. Ruský prezident taky opět pohrozil použitím jaderných zbraní a rozpoutáním třetí světové války. Ale i to je podle některých analytiků dost nepravděpodobné. Mluvilo se o třetí světové válce, ale tu není schopna rozpoutat armáda, která nedokáže dobít Bachmut, tedy město o velikosti Jihlavy. Je to tak. Představte si, že nedokáže dobít ani Jihlavu. To je pocit, který naposled zažili husité. A stejně jako husité, i současná ruská armáda selhává kvůli přebytku technologií z počátku 15. století. A už asi i Putin kvůli tomu upravil válečné cíle. Podle řešení hlavních zadač po zaštitě Donbasa, naše vojska, ischádě z plánov i řešení Ministerstva obrany i generálního štába po obší strategii dějství, освободili od neonacistov i značitelné teritorie Chersonské i Zaporožské oblasti. Podle Kremlu je teď hlavní metou Donbas a jeho osvobození. Pamatujete si ale, o čem tady ten blázen mluvil na začátku? Ještě v únoru bylo ruským cílem dobytí Kyjeva, svržení ukrajinské vlády a sehnání kabrňácké paruky pro Putina, nebo alespoň dobrýho nástřelu. Ještě pár měsíců a Rusko bude souhlasit s příměřím, když je Ukrajina nechá alespoň jednou vyhrát ve fotbale. Ale zpátky k mobilizaci. 300 tisíc lidí vypadá jako fakt hodně. Ale jak dlouho by trvalo je vycvičit a dostat na frontu? A potom je potřeba ty lidi aspoň trochu vybavit a i ti, kteří mají za sebou třeba vojenskou službu v nedávné době, nebo jsou to vojáci, kteří nedávno třeba ukončovali kontrakt, tak si myslím, že se bavíme v řádu minimálně nižších týdnů. U těch ostatních, kteří třeba jsou 5-6 let daleko od své vojenské zkušenosti a třeba jejich jednotky reálně neexistují nebo jsou jenom čistě na papíře, je potřeba je znovu konstituovat, tak tam se bavíme o dlouhých týdnech, než kvůli o měsících. Jenom částečná mobilizace zabere vyšší týdny nebo klidně měsíce. Ono to totiž není tak, že každý ruský občan chodí s AKčkem i na záchod a může hned do Mariupolu. Je potřeba ho nejdřív vycvičit, přesvědčit, že na Ukrajině jsou nacisti a vysvětlit mu, že když v počtu zásahů nevyrovná alespoň Zajceva, tak si udělá dovolenou na Sibiři. Celým smyslem téhle částečné mobilizace je Ukrajince prostě početně převálcovat. Zatím to ale vypadá, že ne všichni jsou z téhle novinky úplně nadšení. Po celém Rusku už policie zatkla přes 1200 demonstrantů, který hrozí až 15 let vězení. Což je hezký kontrast vůči všem českým hrdinům, kterým za to stejné hrozí maximálně spálený krk. To, že většina mladých Rusů se chce Chersonu fakt vyhnout, pěkně ilustruje i to, že na tamním Google začal trendovat dotaz, jak si zlomit ruku. Zlomit ruku, ale samozřejmě není tak těžký. Stačí dostatečně dlouho mlátit někoho, kdo říká, že si za to Ukrajina může sama. A on už si člověk něco naštípne. Dobrým ukazatelem občanské morálky je taky to, že spousta lidí plánuje ze země rovnou vzít roha. Po vystoupeních prezidenta a ministra obrany podle prodejců letenek prudce stoupl zájem o jednosměrné zahraniční cesty do míst, kam z Moskvy a Petrohradu ještě fungují přímé lety. Letenky do Baku, Jerevanu, Tbilisi a Istanbulu jsou na nejbližší dny vyprodané, nebo stojí 100 tisíce rublů. Vypadá to, že tisíce Rusů nakoupili jednosměrné letenky a vyrazili kamkoliv, kde na ně braná povinnost nedosáhne. Což je velká změna, protože až doteď většina jednosměrných letenek mířila do Ruska. Putin prostě trošku přecenil, jaká je teď ruská mentalita. Hodně Rusů asi s válkou na Ukrajině nemá problém, ale rozhodně se jim nechce za matičku Rus umírat.
Ono to asi není tak, že má každé dítě na zdi v pokojíčku místo Harryho Stylese sovětský propagační plakát. Na druhou stranu je divné, jak moc najednou běžní Rusové proti válce jsou. Když si teď v Rusku uděláte anketu, můžete mít pocit, že se z nich přes noc stal národ pacifistů. Nět, já ani podržuji, v общем, давайте tak. Sami готовы воевать? Нет. Мне работать надо, семью содержать, а не воевать. Категорически нет. Почему? Мир, потому что должен быть мир, и военное время сейчас вообще ни к чему. Сами готовы воевать? Нет. Не готов. Kde tihle lidi celou dobu byli? Kdyby člověk sledoval ruské reakce jenom po tom, co je Putin poslal do maskáčů, tak si myslí, že je to v podstatě hippický národ. Minimálně část Rusů asi byla v klidu ochotná nějak válku podporovat nebo tolerovat, dokud to nedošlo do bodu, kdy na to vlastenecké tažení musí taky nastoupit. Na ruskou střední třídu zatím totiž konflikt nejvíc dopadl, když jim zavřeli IKEA. To ale ruským nacionalistům nevadí a někteří mají dost ambiciozní plány. Čeká nás totální válka. Není třeba euforie, ale maximální koncentrace fronty i týlu vnitřní mobilizace celé společnosti a připravenost přijímat těžká a nepopulární rozhodnutí. Nemáme na výběr. Přesně tak, totální válka. Jako by těch srovnání se třetí říší nebylo už dost. Oni už přebírají i názvosloví. Zatím to ale vypadá, že to nasazení není takové, jak by si Putin přál. Já ale vím, co by tomu pomohlo. Jediné, co zvedne ruskou morálku, bude, když Putin zahraje Napoleona. A půjde rovnou do první linie. Ale zatím to s jejich odvahou vypadá tak, že až i tahle vlna selže, tak první, kdo bude na náměstích protestovat proti totální mobilizaci, budou Šojgu s Putinem. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super. Tohle taky určitě. A tohle taky určitě. No a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat. A to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.